Čau, tady Kamil, vítám tě tady tohle videa. Dnešní video bude taková příprava na jedno takový větší video, který budu točit buď v sobotu nebo v neděli, dneska je středa. To video bude o tom, že se budu snažit obejít celou Vírovickou přehradu. Tahle přehrada má obsah nějaký 4 kilometry čtvereční, takže pokud by to byla rovinka, tak by mi to mělo zabrat přibližně hodinu. Tohle rovinka není, to je docela sklikatý, takže by mi to mělo zabrat plus minus. Doufám, že je 2 hodiny maximálně, no, takže to se uvidí. Takže dneska si ten terén jenom jakože oblídnu, celou tu trasu si jako tak nějak vyzkouším, kurma půjdu a v neděli potom nebo v sobotu z toho natočím plnohodnotný video. Takže naše trasa začíná tady takhle u takový zátoky, řekněme, že Vírovické přehrady. No a teďka teda půjdeme asi přes les, někudyma, vůbec teda nevím kudyma. Kačeny tady plavou a už letěj. A upřímně ani nevím kudyma půjdu, já jsem se teda díval do mapy, ale bude to teda celkem masakr, no. Jako každopádně někde se nedá jít teda úplně až kolem vody, jo. Takže někde půjdu třeba takhle po cestě. Ne teda úplně kolem vody, ale tak vždycky se budu snažit kolem ty vody jít, aby to bylo co nejpřesnější. Tak to je takováhle maringotka. Je tady asi už, dlouho tady je. Je tady třeba 5 let, 6. Ale zatím jsem tady nikoho v ní ještě neviděl, takže vůbec nevím, jestli tam vůbec někdo v ní bydlí nebo ne, ale asi jo. Tak. Teďka vyjedeme do takové části, která je, řekněme, že obydlená hlavně v létě. Protože tady jsou chatky rybářů. Ale tady je taková cesta kolem, takže my tou cestou půjdeme hezky a vyjdeme potom do lesa. Já si budu muset jít ty stráně nahoru, což se mi třeba bezludně nechce, ale budu muset, ale to nějak nepůjde. No, tak tady jsou teda solidně spárny stromy. Tady je to teda zajímavý. To bylo nějaká dodávka, to dělá bory úplně před celou přehradu. Ale teď jsme asi... No ve čtvrtce nejsme, čtvrtka bude až někde, ty jo, no tak to jo. Je to masakr, neříkám nic. A to jsem teprve na začátku. Tyjo, ty stromy tady spadaný, ten masakr. No ty co tady? Jdem přelejzat, jo, že to jsou agáty. Budu muset, no. Klouže. Ježišmarja. No to tady těch strumů je spadaný, jej. Tak to je masakr. Tady máme pelech něčí. Asi srnka, takový zvláštní pozlovalý hodna, ty vole. Teď jsou nějaký velký, ale máme tady nějaký pelíšek, ty krásy. To je další takovej dobrý úlovek na této trase. Úžasný. No, tak tohle je crazy ovšem. Tohle je pěkný ovšem. Tohle je pěkný, ale to, co není moc pěkný, je to, že teďka tady je propast jak ta kráva. No, počkej, tady je skála, tady asi neslezu, ukáž. A jo, slezu, to je dobrý, ale teda ty brďo.
No to pěkně klouže. No jo. Já přemýšlím, mám jít dolů nebo ne? Abych tam někde vylezl potom, že jo, no. Jako tady jsou vyšlapený stezky od srnek, no, takže možná tady vylezu někde, ale... Jo, asi půjdu dolů. Teďka jsou momentálně před náma Mlynařici, to je teda špatně vidět, ale lítají tam. A vidím teďka i šoubálka, hezky. To je brďo, tady to žije. Tady to žije. Tu takový skaliska tady, cože? Tady máme srnčí stezku. Je to teda špatně vidět, ale tady vyšlapaná. Ty krásu, hele, pozor. Pozor. Tady hraniční kámen, ty. Tady už je jiný stát. Tady mě zabijou, kámo. Wow. Spaně sednu. No, hele, podíváme se, jak jsme daleko. Máme zase půl necelý kilometr, což je teda celá v p***li. OK. Tak tady máme nějakou přístupovou cestu pro nějakého rybáře. A ty krásu. Tady je solidní posezení, ty jo. No, tohle je pěkný, ty jo. Tady to je pěkný, no, tady někdo střejmě chytá rybičky. Má tady své místečko. Jako nevím teda, jak semka chodí, nebo odkaď semka chodí, jo. No, taky dost možný, že někteří lidi semka přijde lodí, že jo, no. Což si myslím, že tou lodí to bude asi nejrealizovatelnější. Tak, přemýšlím vrchem, ještě spodem mám jít, nevím. Nevím absolutně. Jdem vrchem. Jo, tak vrchem to byla asi lepší úvaha. Protože tady dole máme skálu a tam by to asi nešlo, že? Jo, tak tam by to nešlo, pohoda. Takže jdeme dobře asi. Jako tohle zajímavý strom, hele, neříká nic. Jako je pahel tady. No a přesně tady někde naproti, plus minus asi. No, možná dál o trochu. Tak tady se dává vždycky z jara a v létě, no i na podzim vlastně, volavky s kormoránama na těch stromech tady někde, jo, trošku dál možná ještě. A tam dole asi letěl králíček, teda králíček, střízlík. Střízlík tam asi proletěl. No já půjdu zase asi vrchem. No před náma je nějaký kopec. Před náma je kopec a kráva, tak ten jestli budu se vylíst, tak pecka jako. A další tady pelech, hele. S dalšíma bobkama, super. Další nález, starý kachní vajíčko. Asi z něj něco vyklobilo pravděpodobně. Jinak to nad náma je teďka ten kopec, který celkem tady takhle jde prolíst, takže asi dobrý. Uáno. No dobrý, v rámci možností, že jo. No, teďka teda slízáme jedný takový věci, který jsme asi před rokem senka přijeli na bruslách, protože ta celá přehrada asi před rokem zamrzla kompletně celá, takže se na ní dalo úplně že v pohodě bruslit, jo. No a tady takový jakože útvar, řekněme, že kterýmu jsme říkali vodopád, jo, protože ono jak mrzlo, tak tady byla úplně zmrzlá voda a vypadlo tak vodopád, to je teďka přesně před nama. Tak se tam teďka podívat. No, super, kilák 2, no, tak to jo, tak to je super, kolik je hodin vůbec? 16:10, no, tak má 3/4 hodiny, co, jako to nemám šanci stihnout. OK, tady má týpek nějakou dřevěnou značku, kapřík. Ty jsme tady. No. Jo, tamhle nahoře má borec kadiboru. Nebo kadiboru, no prostě záchod, to není kadibora, že jo. Jo a tamhle to, jak je teďka tamto blato, tak to bylo zimně zmrzlý. A vypadlo tak vodopád, no. No, tak kurma, teďka lezu. Ty brďo, padám.
Kámo, tak to je extrémní výlet. Teď tady takhle sedím a čumím se jenom do kraje na celou přehradu. Je to pěkný spot. Bojím se, abych to nespadl, to každopádně. Ale to tady pěkný, no tyjo. Tady o tom místě jsem teda fakt nevěděl. Tady máte výhled na celou Vírovickou přehradu. Jako ty krása. Solidní výhled tady. To je fakt obrovská výhoda, že tady všude jsou nějaký ty srnčí a zaječí stezky. Jo, že tady to je vyšlapaný úplně, že perfektně. Hej, nějaká cedulka. Ukáž. Zákaz. Co to je? Zákaz rybolovu v roce 1984. To si děláš, kámo. Zákaz rybolovu v roce 1984. Co ještě je? Nějaký šerno. Tak to je crazy. No a strom ty byl úplně suchý. A taková cedla tady v tom bez zarytá. No takže teďka jsme teprve ušli 200 metrů. Jdem plus minus 3/4 hodiny cesty už. A já teďka někoho před sebou slyším a ten je úplně dobrý. Takže já doufám jenom, že to nebude někde rybáři. No počkej, já fakt slyším hodně blízko, ale... No, pecka. Teď tady jsou psi, by the way. Je jasný, co mám posral. Jsou teda bodrkovali, jo, takže ty by nějak útočit neměli, ale... Ale lakl jsem se teda dost, neříkal nic. Mám teda akorát nůž s sebou, jo. Já jako nebudu je tady psi úplně řezat, ale jako nemám v plánu. Zajít, kámo. Tak pohoda, hele. Psům jsem snad asi nějak utekl. Musel jsem teda jít vrchem víc, takže tak. Ale asi dobrý. Co ti psi zase kurva, jo? Aha. Boj. Neboj. Věc se má tak, hele, ti psi už jsou pryč, upřímně byli hodně v pohodě, dokonce jsem si aj nějakýho jednoho z nich pohladil. Bylo jich třeba tak 5 asi, jo. Byl tam s nima jejich majitel, takže jakože jsou v pohodě, jo. Mohl jsem asi jít dál, nevím, proč jsem šel vrchem, no, tak hold se stalo. Začíná se nám to pomale stmívat, ale jakože ještě to je v pohodě, jo. Já se teďka podívám teda na mapu. Jak moc jsem daleko od přehrady? No daleko. Já vidím před sebou, jo, takže takhle, ale teď se k ní ještě musím nějak dostat jakože k vodě. Což nevím jak. No teď jsem tam udělal solidní okliku, tyjo, teď se mi to úplně extrémně prodloužilo, vaši, no. 2 kilometry teda za nama. Hodinu 10 teďka jdeme. Tak. Kudy má tady? Takže konečně jdeme úplně že kolem vody. Tak
Tady mají rybáři udělaný taky všelijaký možný mola. Je to pěkný, jo? Guys, konečně. Konečně jsem na pláži. Fúha. No. Tak teďka už to je, neříkám, že kousek, ale už mám z toho dobrý pocit. Tak před námi je teďka už hráz. A mám 18% na GoPro, takže se asi vybije. A jinak teda, abyste byli ještě v obraze, tak... Tady teda jsem jako solidně udělal nějakou okličku, jo. Ale mám za sebou 3,3 km, takže ještě plus minus. No to bude více kilometr, to budou možná ještě 2 km. Takže je nějak 5:45, já už jsem teďka došel. Támhle za mnou je teďka ta přehrada, ta voda. A na protějším břehu jsem před chvilkou tohle video začínal. Ukončuju tohle video vlastně na protějším břehu, protože teď je tady hold voda, takže se tam nemůžu zkrátka jak dostat na ten břeh, kde jsem začínal tohle video. Ale jo, pro dnešek teda je to všechno. Mám to celý obejty. Teďka vlastně hodím celkový video, co tady z toho jsem natočil. Celou trasu vlastně. Ale musím říct, že to bylo fakt super. Jakože byl to masakr, dalo mi to jakože fakt zabrat. Ale bylo to super. Užil jsem si to a pecka to byla. No, takže teďka vím, co mě hold čeká a v sobotu nebo v nedělu sem kapuju znova, no. A natočím z toho teda už konečně nějaký pořádný, ale taky propracovanější video. Takže to bylo všechno, tady z toho videa, hold se mi vybilo GoPro zrovna, no sice ke konci, ale vybilo se bohužel. Hold jsem to nenatočil všechno, ale co stane se prostě, takže to je všechno z toho videa, mějte se fajn, mějte se úžasně, já se loučím a čau.